Pojďme si dál hrát spolem a pojďme si ukázat další činnosti, které můžeme spolem provádět. Pojďme si vytvořit nějaké pole, já tomu dám název třeba test array, testovací pole. A nějak se naplníme. Já tady dám úplně jednoduše test 1, test 2, test 3. Můžete se naplnit i čísly nebo čímkoliv jiným, to je zcela na vás. A teď, když se podíváme, já chtěl bych vypsat takhle první prvek, tak my víme, že tady do těch závorek vždycky napíšete takhle index. Jinak řečeno, vypíše se test 1, protože my jsme říkali, že každý ten prvek má svůj index a ty indexy jdou od nuly. To znamená, nultý index je test 1. Proto když napíšu test array 0, tak se vypíše test 1. Když napsal test array 1, tak se mi vypíše test 2, protože 0, 1. Takže tohle je první a tohle je dvojka. Jo, taková klasika, to už jsme si říkali. No a teďkon vy můžete udělat to, že já třeba vemu ten první, smažu to console log, to jsme měli jenom pro ukázku. No a teďkon bych ho chtěl přepsat, no tak stačí napsat rovná se a napíšu tady nový prvek v poli. Bum. Žádná chyba, takže super. No a když dám console log a vypíšeme si celý pole, tak vidíte nový prvek v poli, test 2, test 3. Takže test 1, což je to test array 0, protože to má pozici 0, tak jsme přepsali novým prvkem v poli. A když to vypíšeme, tak skutečně vidíme, že ten test 1 na té 0. pozici byl přepsán novým prvkem v poli. Takže to je přepsání prvku. Můžete normálně použít tuhletu syntaxi a přepisovat prvky, jak se vám zlíbí. Jdeme dál. Přidání posledního prvku. Pojďme si tady zase udělat nějaké array, nějaké pole. Tak já si dám my array a pojďme si sem dát třeba 1, 2, 3. No a teďko bychom chtěli přidat prvek na poslední pozici, to znamená to 3, takže bychom chtěli přidat 4. Jak na to? Jednoduše, existuje na to přímo metoda, která se jmenuje push. Takže push, a když do závorky napíšete 4 a zkusíme si to vypsat, tak uvidíme, že to push za to 3 přidalo další prvek, který má obsah 4. Takže console log my array. A vidíte 1, 2, 3, 4. Takže vidíte, je ta 4 se přidala nakonec. Takže push to vždycky přidá nakonec. Jedno, kolik tam těch prvků máte, tady máme 3, tak se vždycky přidá nakonec. To prostě dělá push. Takže takhle si můžete přidávat nakonec další a další a další. To se nám taky může někdy hodit. Potom bychom chtěli ten poslední prvek taky umět odstraňovat. Zase pojďme si ukázat. Takže já tady dám, použiju to my array, které máme, a to je pop. Všimněte si, že když chcete podstavit poslední prvek, tak tam nic nemusíte psát, protože ono to nikoho nezajímá, co ten prvek obsahuje. On prostě veme poslední a odstřihne ho, úplně ho vyhodí. Takže pojďme si to znova vypsat. A vidíme 1, 2, 3. Ano, takže tady jsme přidali 4 a bylo to 1, 2, 3, 4. A teďkon pomocí pop jsme prostě ten poslední odstřihli. Jo, nic asi speciálního. Teďkon by se nám zase mohl hodit opak, to znamená přidání prvku, ale dopředu, to znamená před tu jedničku. Zase máme na to funkci, která se jmenuje unshift a dáme nultý. A zase si to pojďme vypsat, console log my array a vidíme, že to nultý se hodilo na tu první pozici, neboli má to index 0. Takže tímhletím přidáváme prvek dopředu. No a teďkon zase první prvek bychom chtěli smazat, tak vždycky, když chceme mazat první prvek, tak použijete takzvaně shift. A vidíte, že to nultý nám zmizelo, už tam zůstalo jenom 1, 2, 3. Ano, tu nultý jsme zase vymazali. Takže když se na to podíváte, tak vlastně jsme probrali přepsáním prvku, když chcete jakýkoliv prvek přepsat něčím novým, takže použijete tenhle ten zápis. No a pak jsme měli přidání prvku nakonec,
odstranění posledního prvku, přidání prvku na začátek a odstranění prvku ze začátku, hned toho prvního. Takže máme push, pop, unshift a shift. Tyhle ty metody si asi nebudete pamatovat, to vůbec nevadí, časem, když je budete používat, tak oni se vám vrátí do paměti. Důležitý jenom je, že víte, že existují a popřípadě si je prostě potom dokážete najít. To už není problém, mrknete na video, do učebnice, to už je úplně fuk, ale jde o to, aby jsme viděli, že existují a potom to, jak se jmenují, to už si vždycky nějak dohledáme. Takže tohleto byla práce s polem.